aby se ho nepraskaly struny a tak, prostě aby to šlapalo, aby to odsýpalo, aby nepraskala technika, jinak si myslím, že jsme připraveni bez vadě. Jak dlouho ty přípravy trvaly? 25 let. Takže na ten další koncert to bude 30 let a takhle to bude dál. Ano, tak, přesně tak. Já za všechno na světě, co tady mám, vděčím jen muzice, krk za to dám. Všichni se usmějeme a řekneme sír, a chytneme tu šanci, zapáče si. Na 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 Thank you.